Když to ne, když tak na vydání. Bring. Tak, tam je... Bring a tam je... Gotovo. Ne, tam bude U, ne. Nebo A. A co je bring v češtině? Přines, přines. Jsme se naučili. Kdo je to pravidelný nebo nepravidelný? Nepravidelný. Nepravidelný určitě. Ale zatím dá svém dobře. Tak ho zatím vynechají. Jdeme dál a vrátíme se k němu. Road. Right road. Mešcečko. Tak road, to vím určitě. Jo, to taky. Akorát nevím, jak se to píše. To vím. Tidy. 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 Tam je F-E-D. To je Svens. Tak, jako... Sweet. Sweat. No, dělá. Flight. Flight. Mop, nevím, ale mop, to bude mop. Eat, jo, já tam hrtu bro. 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 Oh. Já jsem to napsala takhle, hele, uvidíme. Bro. Jo. Vidíme. Tak teď.